Zítra se naši posluchači můžou těšit na opět na svůj oblíbený symfonický orchestr FOK a především na smyčcovou sekci, která je celý tento koncert věnována, se kterou chceme naše mladé posluchače důkladně seznámit s tím, co naše smyčcaře trápí, jaké to je hrát na smyčcový nástroj a co všechno se dá na takový smyčcový nástroj zahrát. Specifické pro smyčcovou skupinu orchestru je řada věcí. Například to, že se jedná o velkou skupinu hráčů, která musí tím pádem o to víc být na sebe vzájemně napojená v rámci skupiny. Zároveň už vlastně z hlediska nějakého historického vývoje je vlastně smyčcová skupina základem orchestru. Většina vlastně skladeb klasického repertoáru vychází ze smyčcového zvuku a ten teprve obohacuje dalšími nástroji. No a konec konců i nejdůležitější člověk orchestru, koncertní mistr, je vlastně prvním hráčem první houslí, tedy vedoucím vlastně celé smyčcové skupiny. Takže myslím, že není náhoda, že zrovna touhletou skupinou začínáme náš cyklus. Velmi mě jako dirigenta mrzí, že jsem vlastně se nikdy na žádný smyčcový nástroj nenaučil hrát. Ten důvod je zcela prozaický. Ve městě, kde jsem vyrůstal, v Srbsku, byly všude dva nástroje, a sice akordeon a klavír. Tak mám pocit, že klavír se přece jenom smyčcovým nástrojům blíží trošku víc než akordeon, tak udělal jsem, co jsem mohl. Ale pravda je, že opravdu pro dirigenta znalost hry na smyčcový nástroj je veliká výhoda, protože je to opravdu stěžejní nástroj, nebo je to stěžejní skupina nástrojů v symfonickém orchestru.